Krásný den, já vás moc vítám u nového videa a dnešní video bude vlog. Já jsem zrovna tady na počítači a stříhám pro vás nové video, který si myslím ale, že vyjde ještě před tady s tím vlogem, nebo myslím si, že 100% vyjde před tady s tím vlogem, protože jsem ho teď točila. Já mám teď, jak můžete vidět, umyté vlasy. A ještě si jedu vyfoukat, ale nejdřív teda to musím sestříhat, vyfoukat vlasy. A dneska jedeme do Německa, do Žitavy jedeme. A jedeme tam vlastně do DMK, do Rossmannu. A tak vám to tam ukážu, protože některé věci tam mají, které my vůbec nemáme. A když tam je něco, co třeba i my máme, tak je tam opravdu jako velký cenový rozdíl. Tak jsem si říkala, že vás to třeba bude zajímat. Pokud taky někdo žijete takhle jako u hranic, tak třeba pro vás to bude super tip, co tam nakupovat. Takže tam se těším a uvidíme, co tam budou mít tentokrát. Já už jsem převlíknutá, vzala jsem si jenom něco, aby mi fakt bylo jako teplo, takže vlasy jsem si krásně vyžehlila, vysušila a mám tady tu bundičku, kterou jsem našla ve slevě za 299 Frizert a je to nejlepší kup, je strašně příjemná. Tady svoji větonku a jedeme do Německa. A už jsme v centru a jdeme tam. To DMko je vlastně hned tady. Tak a sem jdeme. Mají tady velký výběr jako všech věcí na vlasy, šampony, kondicionéry, masky a to mají teda taky cenově lepší než třeba u nás. Moje nejoblíbenější gumičky do vlasů, takže to beru. Tady mají i nějaký ve Slavě, ale ty teď nepotřebuji. Co tady mají, tak jsou třeba tyčinky, které jsem u nás ještě jako vůbec výborný, tak teď mi spadla do košíku. No a u nás jsem takovýhle ještě vůbec neviděla. A moc hezký výběr třeba arašidových másel, takže mě zaujalo tohle, takže tohle beru. Mají i různý kaše, který jsem nikdy neviděla a velký výběr sušeného ovoce. A vyváže tady samozřejmě mají a různé věci na čištění. A tohle má úplně nejoblíbenější tuška a tady mají nějakou limitku, tak ji beru. A centrum vypadá takhle, jako je to moc hezký. Máme nakoupíno, jedeme domů a doma vám pak ukážu, co jsem koupila. Pačně si dám tady ten banana bread, který je z Albertu a rovnou vyzkouším to arašidový máslo, který jsem koupila teď v tom Německu. Já jsem si teda ten chleba ještě ohřála tady v toustovači, aby byl křupavější. A teď si na něj dám to máslo. A ještě si nahoru nakrájím banán. Tak vezmu banán a tam si takhle na kolečko si takhle pokladu. Beru skořici a trošku to takhle posypu. A takhle to vypadá jako finální jídlo a je to fakt strašně moc dobrý, musíte si to někde udělat takhle doma. Prostě banana bread, arašidový máslo, na to banán a skořice. Je jedno, jaký arašidový máslo, můžete si dát svoje nejoblíbenější a je to skvělé. Děkuju. Já už jsem po tetování a doma vám je ukážu, jsem z toho úplně nadšená, je to skvělý. Teď mi tady chodí nějaký zprávy. Ještě jsem se stavila, protože jsem parkovala ve fóru, tak jsem si vzala svoje Starbucks, 3 pumpičky vanilky, ledový latte, bezlaktózový mlíko, přísahám, je to skvělý. A teď už musím rychle vyjet, protože už jsem zaplatila parkoviště, tak ať mi to neprojede. Takže vyjíždíme a jedu. A protože mám špinavý auto a mám ho i tam trošičku jako od ptáka, tak jsem to chtěla hezky umýt, tak tady teď čekám. Máme umyto, krásně jsem to stihla, hovno umytý. Takže můžeme jít domů. Já jsem se teď odlíčila, já se sice dneska asi ještě budu líčit,
ale měla jsem takovou, jako, nevím, takový make-up, že jsem se úplně v něm necítila. Jsem se odlíčila a rovnou jsem si dala ty polštářky, co jsem si kupovala včera v tom Německu. Dala jsem si na pleť vitamin C od L'Orealu, tedy proti stárnutí, a pak tady ty pásky pod oči, který mi vždycky jako, mě to je hrozně jako příjemný. Já třeba vůbec nevím, jestli to jako funguje, jo? Ale mě je to prostě hrozně jako příjemný, ono to tak příjemně chladí, já si to vždycky dám do lednice a pak si to vytáhnu a dám si to na oči a je to hrozně příjemný. Chtěla bych se teď se kouknout na Kardashianky, protože nám chybí 2 poslední díly. A jinak zítra my jedeme už na Moravu, jedeme tam na takovou jakoby krátkou dovču, spíš jenom takovej prostě, no mini dovča bych tomu řekla, a tam vás vezmu taky sebou. Chci vám ukázat, co jsem si koupila včera v tom Německu. Já jsem vám to nahrávala včera, ale bohužel jsem tam měla nějakou chybu na kameře a nahrávalo mi to ve slow motion, takže tam vypadám asi takhle nějak. Což byste asi nechtěli na to koukat. Takže, co jsem tam včera vzala? Já tam vždycky beru nějaký masky na obličej a tentokrát jsem tam našla takovouhle s pandou, což mi přišlo jako hrozně roztomilý, a potom takovejhle s tuleněm. A ty se mi teda moc líbily, nebyly ani drahý, stále, já nevím, třeba na naše, já si myslím třeba tak do 35 korun, že to bylo, takže to nebylo jako ani nějak drahý. A ono pak ta maska opravdu vypadá jako to zvíře, tady vidíte, že budete vypadat jako panda. Nikdy jako panda nevypadáte, jo, protože to na vás vypadá strašně jako směšně, takže ale já masky mám strašně ráda, takže jsem je vzala. Potom, jak jste mohli na mě vidět, tak jsem měla tady ty modrý Isana, ty jsou úplně skvělý a měli tam i s tím dračím ovocem. Takže jsem vzala dvoje a tady ty jsem měla teď na sobě, jak jste viděli. Já je mám strašně moc ráda, je mi to hrozně jako příjemný, takže ty jsem vzala, protože jsou tam, vychází tam mnohem levněji než u nás. Potom tam v DMku měli úplně krásný box na kapesničky, takže jsem si vzala tady ten box, protože je jako hrozně roztomilý a takhle hezký si myslím, že u nás nemáme. Potom věc na pusu, kterou pokud hledáte něco, co je prostě fakt top, tak tohle je ono. Je to od Maybelline, vypadá to takhle, je to Superstay Matte a je to fakt skvělý. Koupila jsem si 2 odstíny, takhle to vypadá. Podle mě tohle je nějaká jako jejich limitka, protože u nás jsem ještě tady neviděla. A mám odstíny 15 a 435. Moje oblíbená řasenka, tam měly na řasenky 20%, takže jsem si vzala. Tadyhle je fakt super, dneska jsem si ji dala a super, teď vlastně proč se koukám, protože já se koukám do zrcadla, ale došlo mi, že jsem se vlastně odlíčila, takže jsem odlíčená. Potom tam měly ještě hrozně hezký sponečky, takže jsem si vzala takovýhle kytičkovaný sponečky, doufám, že to zaostřilo. Já to mám, když se třeba maluju, tak já si to vždycky jako tak hledám, aby mi ty vlasy jako nepadaly do obličeje, abych si ten make-up jako mohla v klidu udělat a měly tam právě tady ty jako fakt moc hezký. No a teď mám tady ještě tašku, kde jsou moje úplně nejoblíbenější šampon a kondicionér. Já to používám fakt leta letoucí a miluju to. Vždycky se s něčím střídám, ale zase se vrátím k tomuhle. Je to Dove Intensive Repair. Dobrá je opravdu jenom tady ta tmavě modrá, já jsem zkoušela i zlatou, a nevím, jestli mají červenou nebo něco, prostě mají jako různý druhy, ale jenom tady to je fakt úplně super, moc doporučuju, ale zase používala to třeba moje ségra, jakože jsem mi říkala, že to je fakt super, že mám potom jako hezké vlasy a ona to vyzkoušela a vůbec jí to nesedlo, takže je to fakt jako člověk od člověku. No a pak tam měli super voňavý sprchový gel, který jsem u nás ještě jako neviděla, třeba u nás je, když tak mi opravte. A je to takovejhle, je to Jean and Len, bych řekla, že se to čte jako takhle, vypadá to takhle. Je to veganský a je to s příchutí mango a avokádo. A já fakt doufám, že to takhle moc bude vonět i na mě, protože to voní úplně úžasně. A voní to prostě jako strašně svěže, ovocně, hrozně mě to jako zaujalo a stálo to zase jako já nevím třeba
30-40 korun na naše, tak jsem si říkala, že to zkusím, protože u nás jsem to ještě neviděla. A potom poslední co, tak jsem si koupila tuto gumičku od Invisible, nebo Invisible, nějak takhle se to jako čte. Já to mám hrozně ráda, protože to jsou gumičky, které vám prostě nevytrhávají vlasy, nelámou se vám v tom vlasy. Je to prostě jako šetrná gumička, jo, já už mám doma asi 3 a jsem si mám moc spokojená. Ono to je vlastně ta látková, ale v té látkový je vlastně taková ta pružinková gumička. No, takže ty mám moc ráda a viděla jsem takhle jako tmavě růžovou, tak jsem si říkala, že si ji vezmu, protože tam byla jako i nějak ve slevě, stála asi 3 eura, což nějakých, já nevím, třeba, ne 4 eura, 3,95. Nějakých, já jsem to počítala, nějakých třeba 90 korun, což je super, protože i u nás je mají pak dražší tady ty. První tetování, které vám ukážu, tak je na prstě. A je to takovejhle měsíček. Mně se ten měsíček strašně dlouho líbil, takže jsem ho už moc dlouho chtěla, tak jsem si ho nechala udělat, takže to je takhle na prstě. Já už na prstě mám tady tetování, takovouhle hvězdičku a takovou čárku a ty prsty mě jako dost baví, takže jsem si nechala udělat další. Potom mám na téhle ruce novýho smajlíčka. Já jsem třeba dřív byla taková, jako že tetování má mít význam, jo, a takhle. A teď už jsem spíš taková, že prostě pro mě to vždycky nějaký význam má, jo. Nemusí to být vyloženě prostě význam, jako že si budu tetovat prostě datumy, ale jsem prostě i pro tetování jenom, který se vám jako líbí. A já už jsem jako ze své zkušenosti zjistila, že ty, který se mi fakt jako líbily, a chtěla jsem je jenom jako kvůli tomu a ne kvůli nějakému furt jako významu, tak mě omrzely mnohem méně než ty, který jsem furt jako hledala nějaký význam a moc jsem nad nima přemýšlela. Takže tady mám takhle smajlíka. A poslední, co mám, tak jsou tadyhle, jestli to vidíte, tak je tadyhle souhvězdí. Ono, já mám na tom takovou ochrannou folii, takže to vypadá, jak mám takovou jako zmáčknutou ruku v tom. Ale je to vlastně souhvězdí býka, jelikož já jsem býk a já jsem vždycky chtěla nějaký jako znamení právě na to, jako že jsem býk a strašně se mi teď líbí právě i hvězdičky, jako tetování prostě jenom jako hvězdiček. Jsem si říkala, že tady to je právě super spojení těch hvězdiček a právě i toho, že jsem vždycky chtěla něco mít spojeného s tím býkem. Takže z toho mám taky radost. Hlavně já jsem tady měla takovýhle, ono, jestli to vidíte, to kafíčko, tak ono tam bylo takový jako, jo, tohle kafíčko myslím, tak tam bylo takový jako samotný a takový malinký jako tetování, tak jsem to chtěla trošičku jako uzavřít, tak jsem ho uzavřela takhle těma hvězdičkama. Pokud se někdo z Liberce, tak jsem byla u holčiny, která na Instagramu je Kerry od Terry, normálně takhle, Kerry od Terry. Ta holčina byla extrémně příjemná, sympatická, celou dobu jsme si povídali, takže jako pokud budu chtít ještě jako někdy, což samozřejmě budu chtít jako tetování, tak bych fakt šla jako znova jako k ní, byla jsem fakt jako strašně moc spokojená. Má i krásně jako tenký linky, protože v Liberci najít někoho, kdo má tenký linky, je prostě jako hledat jako jehlu v kupce sena, jo, protože všichni dělají takový ty velký, takový ty jako na ramena, obrovský tetování, což jako mně se nelíbí, zase nemám nic proti tomu, ale není to úplně můj styl, takže že jsem ji našla, bylo fakt jako super. Já jsem právě venku a stříhám tohle video a zjistila jsem, že mám docela dost záběrů právě i z Moravy, takže vlog z Moravy uvidíte až v příštím videu a já moc doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak budu určitě moc ráda za like, anebo když budete odebírat tenhle YouTube kanál a určitě mě sledujte i na mém Instagramu, kde jsem jako Hello Luno, jelikož tam jsem vlastně každý den. Takže se mějte krásně a ahoj! Ježišmarja, můj AirPod.